Echelon Klettersteig. Obtížnost A až D průběhu trasy. Takže jsme v Hallstattu na dolní stanici Zubačky, která vyváží turisty nahoru, kde začíná muzeum těžby soli. Ferata je cca 500 metrů vlevo od tyhle Zubačky, no, hlavně v těch skálách nad lesem. Takže ze začátku nejdřív po cestě, po pár minutách si odbočka vlevo, je tady krásná šipka, dalších 5 minut šílená cestička lesem a žebřík, na kterým to všechno začíná. Tady už jsem o pár set metrů vejš, krásný výhled na Hallstatt a jezero vedle něj. Praží slunko, pěkný počasí. Tady je kemp v Hallstattu, kousek za benzínovou pumpou. Tady jsme už zase o kus vejš, prakticky je to lezení po téměř kolmý skále, ve které jsou namlácený hřeby a natažený fixní lano. Je to teda pořád zabíračka na ruce. Tohle je nejhorší místo, aspoň teda pro mě z celé trasy, protože ten žebřík má negativní sklon, to znamená, že člověk se musí otočit zádama ke skále a když leze nahoru, tak vlastně kouká do volného prostoru. Ty šprusle jsou tak, řekl bych, 40 cm od sebe, takže to není žádná legrace. Na konci žebříku se otočit a líst zase tak, jak se má, ksichtem ke kameni. Tohle je pěkně ze spoda až odpoledne. No tady jsme v oku svej zase nad žebříkem. Prakticky kolmo vzhůru se leze po těch hřebech natlučených do skály. Teda když jsem viděl tady to, tak jsem si musel dát 5 minut voraz, než jsem pozbíral síly, abych vylez nahoru. Tohle je třetí, to je poslední žebřík, po něm ještě tak 5 minut po skále, no a pak už se jde jenom kousek po vrstevnici k ty horní stanici Zubačky, kde vlastně si můžete pak zajít do muzea.